Můžou kuličky do výtahu? Do tohoto od značky Hubelino určitě. Ahoj rodiče zvídavých dětí, já jsem Vendula a tohle je Smartáček recenze, kde pro vás každý měsíc testuji hry, hračky a vybavení pro děti. Tentokrát povozíme barevné kuličky výtahem od značky Hubelino. Kuličko dráhy, které lehce spojíte i s ostatními stavebnicemi, jako je Lego Duplo, už dobře znáte z našich minulých recenzí. Tentokrát jsme vyzkoušeli vychytávku, výtah Hubelino. Sada s výtahem pro kuličko dráhy obsahuje 3 průhledné válce, základnu výtahu s tlačítkem, výstup z výtahu a 18 barevných kuliček. Z tohoto rozšíření sestavíte výtah k jakékoliv barevné kuličko dráze Hubelino pro ty nejmenší stavitele od 4 let. Pomocí 3 tubusů, které jdou na sebe napojit, sestavíte výtah tak vysoký, jak jen potřebujete. Díky tomu, že jsou tunely průhledné, jsme viděli, jak se barevné kuličky posouvají nahoru, aby mohly už zažít další jízdu. A jak to celé funguje? Když kulička přijede do cílové rovinky, na konci vjede rovnou do výtahu. Stisknutím knoflíku se posunou všechny kuličky o jednu pozici výš a zároveň ta, která je úplně nahoře, vyskočí z výtahu rovnou na dráhu. Vali tak pomocí výtahu vytvořila nekonečnou jízdu barevných kuliček. Abyste výtah co nejlépe využili, sestavte kuličko dráhu tak, aby přesně nad sebou byl začátek i konec dráhy. Vyzkoušeli jsme i variantu, že jsme měli starty 2. Z toho prvního jsme vypouštěli kuličky sami ručně a na tom druhém je vypouštěl sám výtah. Byla to pěkná honička. Je super, že má Hubelino ke kuličko dráhám spoustu rozšíření a vychytávek. Každé dítě si tak může přizpůsobit kuličko dráhu, jak potřebuje a jak se mu nejvíc líbí. Je to taky skvělý tip na dárky od prarodičů a příbuzných. Rozšíření, jako je Hubelino výtah, přidá kuličko dráze nové funkce a nabídne více možností, jak si hrát. Pokud máte už kuličko dráhu doma, koukněte se, jestli by zrovna té vaší nějaký ten výtah neslušel. Podívejte se na další videa na našem YouTube kanále, anebo klikněte rovnou na odebírat, ať už vám žádné video neuteče. Mějte se a těším se příště u další recenze. Smartáček, magazín pro rodiče zvídavých dětí.